Trolejbusy a tramvaje mají odzvoněno. Přichází Volvo 7900 LAH. Kromě toho se podíváme na současný stav Vltavské a Veleslavína. Vítejte u Expressu. Dopravní podnik převzal poslední z 250 tramvají Škoda 15. Forcity. Smlouva na tyto tramvaje z éry primátora Pavla Béma dodnes vyvolává mnoho pochybností o kvalitě nebo financování těchto tramvají. Ovšem nemůžeme popřít, že právě tyto vozy započaly před 8 lety období 100% nízkopodlažnosti, novodobých otočních podvozků i moderního designu. Dodávka je tedy u konce a teď nás čeká dovybavení již dodaných 15. klimatizací a poté možná někdy výběrové řízení na tramvaje budoucí Prahy. Přemysťování podpěr na Vltavské je v plném proudu. Aktuálně nejezdí tramvaje obousměrně mezi Vltavskou a Těšnovem a jednosměrně ze Štrosmajerova náměstí na Dělnickou. Tento stav bude trvat až do pátku 22. února, kdy na celý víkend bude omezen provoz obousměrně a vjede náhradní autobusová linka X156. Dopravní podnik testuje na vybraných linkách švédský hybridní autobus Volvo 7900 LAH. Hybrid spočívá v paralelním zařazení naftového i elektrického motoru. Pokud je k dispozici dost energie rekuperované bržděním, tak autobus jede na elektromotor až do 30 km/h a teprve poté přepíná na naftu. Pokud je energie málo, tak se rozjíždí na naftu, což se za celou dobu naší jízdy ze Želivského na Kavčí hory a zpět stalo jen jednou, a to v náročném kopci u parku Jezerka. Tento autobus je mezičlánkem mezi naftovými autobusy a elektrobusy. Výhody spočívají v nižší spotřebě, hlučnosti, nižším emisním zatížení a také nepotřebě dobíjení z trolejí. Pokud se osvědčí, bude DPP vážně uvažovat o nákupu autobusů s touto technologií. Autobus má být testován až do května a jízdní řády jsou zveřejněny na stránkách dopravního podniku. My už jsme se ní svezli, teď je řada na vás. Náměstek pro dopravu Adam Scheiner a Správa železniční dopravní cesty se pochlubili, že probíhá mezinárodní architektonická soutěž na podobu budoucího nádrží Veleslavín na nové trati na letiště. Díky tomu by se měl propojit vzhled této stanice s kvalitním dopravním řešením. Navíc se od vzhledu Veleslavína budou odvíjet i zbylé stanice na trati. Jinak, zmiňujeme to tu hlavně proto, aby bylo vidět, jak je realizace této trati v nedohlednu. Brno. Po úspěšné soutěži o pojmenování tamního hlavního nádrží, kdy ve veřejném hlasování zvítězil název Brno Šalingrad, přišlo s další soutěží. Tentokrát o navržení barevného designu a následném pojmenování nových tramvají. Co takhle? Vylámoš. No, nicméně my přejeme, ať zvítězí ten nejlepší návrh. Než se pustíte do návrhu tramvaje, my vám navrhujeme, abyste dali odběr našemu kanálu a sledovali náš web a sociální sítě. Budeme se na vás těšit zase za 14 dní s dalším Expressem. Takže čau!